čau u dalšího videa. Klasicky začneme počasím. Svítí tady sluníčko, nicméně tak trochu chladnějc. Auto mě ukazuje 14,5 ve stínu, takže je to tak na lehčí mikinu. Tolik teda k počasí, abyste věděli, jak se máte oblíct. Ale tady je moje bývalka, teďka koukám. Zavřela dveře, škoda. A no, to jsem řekl možná trochu handlivě, když tak nad tím přemýšlím. Takže bývalá přítelkyně. To tak já nevím, já tady jedu do zákazu, protože někdo říkal, že už to tam přeje nějakým způsobem otevřený, když to nějak pouštěj, je to ten úsek, kterým jsem jezdil, takový ten rozestavěný. Ve minulých videích to tam bylo. Tak já doufám, že to tam nějak pouštěj, protože jedu na rehabilitaci a nerad bych tyho seplácal tolika kilometrů na zpátek. No to jsem zvědav. Jestli to nebyly nějaký bludy. Dneska ráno, tyjo, jsem si fakt užil strašného smradu. Částečně jsem si za to mohl sám, protože já mám doma v kredenci vyrovnaný kapsičky pro kočku. Jelikož je kupuju fakt levně, tak tam toho mám třeba 100. A tuhle, když jsem bral kapsičky do tašky na zahradu, tak jsem si všiml, že jedna kapsička je fakt nafouknutá. To je jako dost. A já říkám, no, tak taky vyhodím. A blbec jsem ji dal do koše, do odpadkovýho, a dneska jsem byl na zahradě. Ještě bych se mohl zeptat. Dobrý! Nevíte, jestli to tam odvíraj? Jestli to je odevřený? Protože někdo říkal, že to pouštějí vždy z popílkáč okolo. Takže tam asi neprojedu. Jsem na to fakt zvědavej, no, protože teďka auto v protisměru a teda říkal, že o tom neví, že oni jeli okolo a zas odkaď bylo tohle auto, že jo, to je jaký divný, to se nechám teda překvapit. Tam nějako promotám. No, abych to dopověděl. A ta kapsička, jsem byl na zahradě, tam se chvilku poseděl, ta kapsička na moje prostě, a teď jdu domů, a jak bydlím při zemí, tak na chodbě samarátné, říkám, tyhle, tady si někdo posral. No, já otevřu dveře do bytu a no, to je u mě. A říkám, ty vole, tak se podíval na záchod. To bylo fakt, když bouchnul někde hovna. Na záchodě nic. No, tak jdu. Říkám, tak jestli to nejde s odpadkovýho koše. Tak jdu do koše. Ty jo. To je nedýchatelno. Totálně prostě zamořená kuchyň. Říkám, ty kráso. No, to v tom bouchlo, že jo. Takže koš normálně vohozený prostě vevnitř.
jsem vytáhl ten pytel, ten jsem šel vyhodit. A i takový to odvírací víko, výklopný, do toho koše, bylo prostě, tam byly nějaký kapky. Smrdělo to jako prase. Tak jsem to prostě hodil do sprchy, jsem to vysprchoval, jo. A strašný, teď jsem to tam prostě vystříkal sprejem, nechal jsem odevřenou větračku, protože jak budu přízemí, bohužel tam nejde prostě nechat odevřený půlka okna a prostě mizím, strašný. Takže prostě jsem blbec, no říkal jsem si, no, tak snad to neřápne, když to je takhle jako uzavřený, no, tak šáplo. Nic. Jedu se podívat, jak to tam vypadá a přihlásím se k dalším vstupu. Tak, já frčím zpátky. Dneska se mi všechno daří. Samozřejmě, co tam je zavřený. No. Připadám to jak blbec. No nic. Otáčím se zpátky 15 km a musím to vzít kolem. Je začátek slibnýho dne. Takže ten telefon je rozhodně novější a víc zařachnutej, že jo, než prostě devítka. No, a takhle to tady je, prostě se tudy jezdí a je to narvaný, no. Tak já doufám, že se zase kousek posunu. Máte záč. Jak krásně děkujete všichni. Už nám zase vylezla nahoru. Snad to bude OK. A třeba se k té pumpě i dostanu. Nevím, co se tady děje, jestli nějaký výlet. No tak aspoň vidíte, jakou krásnou cestu teďka máme. Takže ta opíška. On za chvíli skončí a bude asfaltka. A těch bunkrů tady je víc, těch pěchotních srubů. Ještě kousíček níž. Jeden opravdu rozbitej, když si zkoušeli Němci ty svoje zbraně po válce. Tady vůbec celý opevně. Já jako zpátky tudy určitě nepojedu, no, protože to mám přece jenom ještě trošku jakoby rád a no, tady už je asfaltka. Takže já se zatím zase odmlčím a už něco bude. Zase s tím přijdu a jak by řekl Mike, zatím, jak to je, čau. Tak, byli jsme s magistrem na obědě v Tesku Číňana, klasika, magistr kuřecí kumpál s rýží, já jsem si dal kuřecí na cibulce s hranolkama. Jako fakt dobrý, hromada jídla.
za ty prachy, to jedno jídlo stojí asi 110 korun a je tam toho fakt jako kupec. No, já teďka frčím domů. Jsem teda zase druhou stranou kvůli té objížďce. Je tady pěkný vedro, to ukazuje 20,5 ve stínu, ale na slunci je teda teplo fest. Takže takhle, teďka frčím z Trutnova. Tak já už jsem dorazil domů. Natáhl jsem se, něco poladím na Hrošíkovi a užijte si zbytek sluneční středy. Čau, čau.